lítost lidi, já vás si tam na první videa na hru Prince of Persia Warrior Within. Je to bohužel ta hra jede na vlastně jakože to není neplná obrazovka, že to není 16:9, což je blbý. Takže to nevím, jestli najde na to nějaký patch, tak to do dalšího dílu nějak stáhnu, ale že to budu muset roztáhnout. Takže si dáme normálně. OK. Pokud budete slyšet nějaký chraptění, většení, usrání, ne, pardon, já jsem nechci být prostý, tupání. A teď ukážu, tak check. LOL. Motherfucker. OK, to nebudu říkat. Je to bombastická hra. To je nejlepší díl z těch 3. Je to kdo má rád Assassiny série, tak jej miluju. Je to moje nejbližší série. Asi druhá. První GTAčko, vidíme. A třetí, já si myslím, že to je Persia. Miluji to z Persia. Když jsem... Tyhle jde tohle kripla, tady kripla. Je to byla ta, že jde jindy, tak vlastně po nás je taková, no, já vám potom vysvětlím, vole, pardon, já nechci dojít prostě, potom vám vysvětlím příběh, že si užijte tu ukázku. Bring us close to the wind. Pardon, teď už nebudu dělat žádný Kevin. Já nás útočila hrám. Nějaký lučušníci nás útočí. Na lodi. Ty prostě zbraně. Uje. Co se akci dáme. A je tam jedna taková scéna. To je nejlepší scéna z té hry. Přichází právě teď. Ne, já slyšel blíže. Písky času. Písky času. Ta se jmenuje... Ta hra se jmenuje Prince of Persia Warrior Within a je to, vlastně se překladu, nevím jestli to je takhle vašem překladu, ale v češtině to ty Ubisoftáci přeložili na válečník. Within, nevím, co je Within. A OK. A to je nějaká ženská, která chápám, že asi půjde. Pokusím to nějak překládat. A ještě to byl příběh. Takže... Zapte ho. Uje, takže tečka. No jsem tu hru nehrál. Ale doufám, že si pamatuju nějak celkem kombička. Boom, dead, lol, bitch, lol. Lol, stealth, lol, dead, lol, kill, lol, easy, lol, mid, lol, get track, lol. Teď se mi Mario takhle. A můžeme tak vlastně takhle blokujem. A už dostávám rekta pěknýho. Proč ne? Tak jo. A musím, jo, a teďka Cčko. A bum! Jo! Já si tu hru pamatuju. Dobrý. Oh yeah. Tak pojďte. Bum. A teď, ne, to jsem nečas. Já jsem ho dosekl úplně v pohodě. Ne. A teďka bum. Oh yeah. A jo, zapíšu. Bum! Šakalaka. Ještě tohle. Máš ty peklo. A konec. Aha, to jsem nechtěl. Hop. Yeah! No, ani bouhlo. Ne, hop. Hop. Haha, to je nejlepší věc. Bum!
je to super. Vy poskočíte, useknou tu hlavu. Je to super. Tady poklepeme někoho. Tak. A kam tebe, dokončovačka. Bum! Hlava dole. Dokončovačka. Sakra. Ne! To nebyla dokončovačka. Super. Wííí! Fire in the hole. Bum. Teď si vlastně máme asi potom savey. Effect to drink water. Potom vlastně budou savey, kde je asi taky altánek, a tam si budeme muset uložit hru. Ok, takže tak. Jeden down. A tady můžu udělat tohle moment. Moment. To tady si můžete udělat to jako striptease bar. To si ukáže. To je geniální. Okay. A nevím, proč mám tady nastavenou myš. To nevadí. Proč se to dovolí? Sak. Ok, tak mám asi bude. A to si pamatuju. Jsem vždycky se málo. Lol. Opla. Prince of Persia. Je to hra, stará. Je to celkem stará hra. A je to super hra. Jenom z těch nejlepších. Bum, hezky přes vlajočku. Jo, je to anglicky bohužel teda. Což musí. A dole ta. Jo, hraju to na hike. Hraju to všechno na vysoký detaily, takže ne, jakože pokud si god, ty to hraješ debilně blbé. A teďka si vlastně můžu si její zbraň. Ok, a já to kašlu, radši rozsekám všechny. Víš, že potom můžeš tam nějak vidím, že potom si to dají nějak sbírat ty zbraně. Od nich, který si nich spadneš. A tady rozkůpám tady toho. Jo, tady máš zbraň. Jo, jde zbraň. Give me the move to enter space. Okay, mate. Hello, nigga. Okay. Jo, taky to teda koncovačka. Oni jsou tam ještě slow-mo. Když tam jsou ještě slow-mo. Teď zničíme sudy, tak ne. Můžeme. Bum! Ok, takže jdeme na to. Hello. Aha, tak tohle se byla. To zabije náš princ Perzie. Takže vlastně, a teď vlastně budu vysvětlat příběh. Ta ženská je strašně blbá. Teď budu vysvětlat příběh. Je to o tom, že... No pojď. Že v minulém díle jste vlastně byli odsouzeni záhuby, akorát, že princ utíká a má vlastně písky to minulé díle vlastně našel písky času, kdy se může vrátit zpátky do minulosti, zastavovat čas a zpomalovat takové věci. Jo, a teďka se bude pěkný rekta. Okay. Nevadí. Bum. A teďka asi po něm jde Nahaka, což je asi takový osud. A vlastně, jo, osud byl spečečen, jak se říká. Takže teďka vlastně musí, vlastně udělat osud, že umře. A on přece nechce umřít. Takže teďka se jde vrátit na ostrov... Na ostrov času, nebo tak jo. A tam vlastně zničí ty písky času, který potom vlastně našel, aby se ta celá událost nestala. Takže, ne. Takže aby vlastně potom nebyl osouzený tý záhuby. Vlastně ta Nahaka, co nevíš, že můžu dělat. Ta Nahaka, to bylo to, co nás hodilo v té ukážce, což taková přečerka. To je vlastně osud. Je to osud, můžu říct. Tady osud. Bum. Ne. Neboj. Ne, já to nedám, to nedám na první pokus, protože asi se mě dá, co umřel. Nikdy nešlo tohle. Ok, tam zde znova, ne, odkud, ale... Asi doufnu. Já se to hneme znova. Loading. Bum. Ale to je, ať je to o někud. To si já srandu ze mě, ne? To je odstud?
To je pětina. To se nelíbí jen to. Tak ale jsme si tady můžeme zapakovat to nádherné kombíčko. Hello, misters. Whee! Sakra, tady nikdo není. Hop, no pojď. Ne, hop, ne, to nechci. Já chci tohle. Chci tu tyč chci. Dobrý. Aha. Nice, ui. Pojď. Ui. A teď si dodělám ještě. Oh yeah. To se mi sakra líbí. Tam je týpek, tady levku, hello, mister. Když si pamatuju, až máš dobře. Já nevím, jestli tady dá saveovat, to si už nejde. Dá se tady saveovat, protože je fakt skvělý teda. Takže pokud to se umřu, tak to budu se zásít od začátku. Dejte se. Pokud se umřu, tak to skipnu. Tak to vlastně kapnu. Jo, vlastně my vlastně můžeme takhle, ježiš, to se nevím, my takhle vlastně můžeme zrychlovat ty ukážky. Ne, přeskočit, musíme zrychlovat všechno. Bum, vlastně mrtvý kapit. Lol, easy, one, hop. O, co to sakra bylo? Co to ten takhle udělal? Aha, mě to jde konferenčka. To je nejlepší věc. Co budeš dělat? Ne. Aha, on tady pověděl dva. Ne, dobře. Ne. Ty vole, to bylo. Au, ne. Ty, jeden. Nusnej. Bum. A dělej ještě to. Down. Já jsem šel, proto já můžu jít zpátky. Sakra. Já to, že nikdy nemůžu oživit. To je na nic. To je blbý. To se nelíbí vůbec. A co jsem to líbí, že si nikdy nemůžu využít, takže je tohle. To už jsme viděli. A ještě na to hello. Nádherná nějaká ženská. Takže, cože mi to nereagoval tlačítko? Ne, já to nevím. Anta, pojď. No, bum, jedna rána. A znova. Ne, tak znova ne. Ok. A teďka. Ne, jak to, tam sakra se čekat, že má takovýhle kombička. No pojď. Až ještě tu jednou ránu, ano, já už vím. Ano, už vím jak na tebe, takže mě nedostaneš. Už vím, už. A teďka, bum, oh yeah. Prostě ty nebude čekat. Všichni čekat nebo skutnou třeba z toho. No pojď. Ne! To dělal jsem mnou, no pojď. A ještě jenom všichni, no jak jsem očekával. Ne. No pojď. A ještě jednou ránu, pích, a teďka. A teďka je to. To ještě, tam se hra byla posledná. Já to, že nekryl. Ta hra byla strašně posledná v Česku. Když vlastně to byla jiná z malá her, která měla český dubbing. A já nemám s českým dubbingem, protože se nemohl jít CDčko starý, tak si musel bohužel stáhnout. Nemám žádné peňážky, tak se nedělám. Ale tak, bum. Ne, já jsem na to úplně zapomněl. No pojď. Jo. Pojď. Jo. Ne. Hop. A ještě jednou. Dobrý. Tečka. Bum. Ne. The Empress. No pojď. Hop. A tečka ještě jednou. A tečka. Ne. Jenom jednou ráno. To není možné. Pojď. A tečka. Bum. A bože budí. To tady snáší. To nejde tam. Ne. Sakra. Ne, to nejde. To zděláš. Protože já sám do země, ne? Tě to se sakra mohl zabít. Jsem se vlastně měl víc snažit. Sakra. Ok, super. Nebo jde se. Já to skipnu. Uvidíme se. Co jsou ty boskyně? Nazdar. Když jsem zpět a už mi tady dává. A ještě jednou a tečka. Bum. Yeah. Co se to udělal? Nevadí. A pojď a tečka. Ty bro. To blokla? To není možné. No ale a tečka ještě jednou a tečka. Bum. Tak, víte, už. A ještě jenom mi dej. A tečka, bum. Ne, to bloklo. Jo, bude tady hodně dlouho. Bum.
bum, no, jo. Ale počká vlastně. You bitch. Ne, se nebrání. On se nikdy nebrání. Já to držím, to tlačítko, to praví, a on se nikdy nebrání. Ta hra by se měla hrát na gamepadu. Mám gamepad, ale jsem moc nedělám takové, takže to možná příští, že to už nebudu vůbec umět. Já jsem na gamepadu nikdy tomu soudu nehrál. Ne, on to blokl. A jaká? Já už jsem to věděl taktiku. Zautočit a hnedka vykrýt. To je nejlepší, co můžeš dělat. Pojď a teďka bum, oh yeah. To bylo dobré, to bylo dobré, to jsme viděli. A pojď. A teďka ještě jednou šutu, tak a teďka. Aha, já jsem dal jenom 2 hity, sakra. Ne, zase tohle. Ne, na to nemám. Prostě to nevím, zase ne. Si to nedám, prostě ne. Extrémně teďka furt. Nepojď. Žijte nikomu, no a teďka. Bum. To blokla. Ne, to zvláštní, tak a teďka. Bum. Ne, to jsem nepokračoval. Já jsem myslel, že to blokla. A to neblokla. Bum, no tak pojď. A teďka bum, prostě bum. Oh yeah. To bylo dobrý, to jsme měli. Teď děláš, tady mácháš. Ne, já jsem na to zapomněl. Já to zapomněl. Dá top. A ti věřím. A teďka. To nevím. Pojď a tečka, bum. Jo, že by? Empress? Jo, konečně, že jsem se, konečně, že jsem ji neporazil a takhle to má být, takže konečně. The Island of Time, jo, ostrov času. And what if I could reach this island? To se vlastně baví o tom, jak dosáhnout toho ostrovu času, ty tam teďka vlastně jeli tou vodou a vlastně napadli. Something terrible happened when our army traveled to the Maharaja's palace. You found the sands of time. Die. Worse, I opened them. Ano, vlastně ty písky času nás otevřely. Takže kdokoliv otevře ty písky času, tak umře. Musí umřít. Teďka nezastavitelné zvíře, nebo beast, prostě zvíře, tě nahání. A ty umřeš. Bojím se a umřeš. Dahaka. Je to osud a vlastně stráží tu časovou linii. It is better to try than to wait here for death. Madness. Even if you manage to reach the island, you'll still have to face the Empress of Time. I will travel back in time and prevent the sands from ever being made. If there are no sands, the Dahaka will have no quarrel with me. Go then, my prince. But know this. Your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can. Nikdo nemůže. Nemůže z něj cudasu. Nikdo nemůže. Ale princ to může, protože existuje už i 3. díl. První byly písky času, druhý je válečník a třetí je 2 trůny, myslím. Já se takovýho. A teďka jsme se dostali na nějaký ostrov. A je to ten ostrov času, což je super. Což je my, že jsme se dostali. A brána. Ano, a máš tady klacek na zemi, tak
Klacek. Yeah. Mám klacek, oh yeah. A je to klacek. Takže divně se to ovládá ta hra. Hej, proč je to... Brány! Ne. O, to je blbě. O, to je obráceně. Ta hra. Control. Našel, počkat. Gamepad, ne, ty ne, ani game, počkat. Control. Mouse speed, game center, free loop. Hráč inverted. Je tohle něco. Protože vůbec... Jako, by to bylo jako volně, ale on to nějak divně ohlíží. Jestli to, no, takže se ohlíží normálně. Myslím, že? Jo, takže se ohlíží, dobře, ok. Takže, kamera, ano, use mouse to move. All are lost. I I will don't find know. one who did this, and she will pay. Okay. Vím, že jak se skáče, nejsem dement. Že by si skákal spacem, tak. Tady si vlastně můžeme uložit tu hru, jsem říkal, takový ty oltáře, takže se napijem. Ano, chci uložit save. Okay. Tak jo, já jsem se vrátil to díl rozloučil, už natáčíme celkem dlouho. Takže zatím nazdar.